Po 3 letech se vrací textař a producent Michal Horáček do Hrobců. V únoru 2013 se představil v Hrobcích s recitálem Mezi námi, kde jej na pódiu doprovázeli Ondřej Ruml, Lenka Nová a František Segrado. Po projektu Český kalendář, nejprodávanějším albu roku 2013, přichází nyní s recitálem nazvaným Na cestě, který združuje 2 poslední alba Segrado a 40. Výsledek si mohou zájemci vychutnat 2. března od 18 hodin v Domě kultury Hrobce. Kromě Michala Horáčka se představí zpěváci František Segrado, Jana Lota a Lenka Nová. Tady našel bych a jak úzkost, tak touha jsou na miskách vách.